příjemné asi. Na tom bílém není vidět. Je, zdravím, dobrý den. Já vás zdravím, dobrý den. Předem podotýkám, že velmi nerad mluvím, a zvláště o fotografiích, ale vzhledem k tomu, že jsme s Frankem, dá se říct, dlouholetí přátelé, tak to mě dělá. Takže Frank je svým způsobem jako unikátní člověk, protože obráží více než 40 let, jde dobře 40 let celý svět, kde neustále permanentně vystavuje ve všech světoznámých metropolích. A v podstatě jako skutečně ten jeho fotografický život je, si myslím, úplně dosytosti
trošku přiblížil, o čem ty jeho fotografie jsou, tak jak on si sám vysvětlil, tak on vidí, že svět se skládá ze dvou typů fotografů. Ten první typ fotografa je ten, který si otevře okno, kouká z něj a hledá nějakou inspiraci. Frank do této skupiny nepatří, patří do druhé skupiny, a to je ta, že v podstatě on je ten fotograf, který si stoupne přes zrcadlo a začíná fotit, začíná přemýšlet, začíná fotit, ale tím nechci říct, že by byl nějaký narcis nebo něco takového, ale spíš se na tyhle ty věci dívá filozoficky. A v podstatě, jak tady mám napsáno, tak v současné době probíhá takový jako koncept hrdinovy třídy, kde je inspirovaný pracema Karla Junga a Josefa Campbella. Jo, takže říkám, je to velmi zajímavý člověk, protože ty fotografie zasvětil celý svůj život, krom toho, že samozřejmě učí po celém světě, mladí studenty mají jako velký množství. Myslím si, že jsem přiblížil ten jeho život. Jak už říkala Ivana, on, ač teda rodil Ital, tak mládí prožil ve Spojených státech, pak díky vlastně svým manželce Monice se zpátky vrátil do Itálie, do okolí Florencie, a kterou vlastně kterou miluje. Z toho teda hlavně vychází ta jeho tvorba. A co se týče fotografií, tak tady v podstatě jsou fotografie takového většího formátu, protože to jsou originální fotografie. Tady můžete jako vidět skutečně jeho práci. Jeho fotografickou práci, to znamená pořízení fotografie, vyvolání filmu a zhotovení fotografie, pak tamhle je to následujou printy. Jo. Ale i tam vlastně to jsou taky originální fotografické výloze. Takže tady skutečně si můžete ošát jako jeho skutečnou práci. Tady jasně jako vidíte, že on pracuje hodně se světlem. Co já ho znám, a to je více jak 8 let, tak znám pouze jeho černobílé fotografie, a v poslední době se Frank pokouší o barvu. Ale vzhledem k jeho preciznosti, která je velmi vlastní, tak to jsem zvědavý na ten výsledek, protože určitě bude s těma barvama velmi jako experimentovat. To je v podstatě všechno, co bych řekl. Jinak děkuju za návštěvu, jsem jako velmi šťastný, že svůj návštěvu děkuju Špičákovi, že je umožnili a dali dispozici tenhle ten prostor, protože